Vrásky na čele nám dělají vrásky na čele. A s tím čelem to až tak jednoduché není, protože je málo cviků, které se dají použít proto, aby se na čele vrásky nedělaly, aby bylo zpevněné. Prostě ten sval, který je tady přilepený, je takový celkově problematický. Ale co pomáhá, to jsou masáže. A já mám pro vás dneska jednu rychlou masáž, kterou vlastně můžete provádět úplně kdekoliv a kdykoliv. Protože je to masáž, která je vhodná třeba i ve chvíli, kdy ležíte posteli, nebo si čtete knížku, nebo se výrazně nudíte a nevíte, co se sebou a s časem. Můžete ji taky praktikovat v dopravním prostředku, protože je schovaná za takové všeříkající gesto. Takhle si přilepíme tu dlaň mezi obočí a vlastně lodičkovým pohybem jedeme nahoru po celé výšce toho čela až do vlasů. Tempo záleží pouze na vás, co je vám příjemné. Já třeba tady tuhle masáž provádím, když uspávám děti a když už jsou lehce v limbu, ale ještě je to ve fázi, kdy ta maminka nesmí odejít z ložnice, tak tohle je přesně ta chvilička, kdy si můžu dopřát trošičku chvíle pro sebe a ten čas využít nejenom na to uspání. A jedeme vlastně takhle po celé šířce toho čela, protože vy tu dlaň posouváte prostě kousíček po kousíčku, kopírujete vlastně linku obočí a krásně ten sval, který má tendenci se celý den různě vraštit, vyhlazujete. Je to taky moc příjemné, to čelo se uvolní, odejde z něho napětí, odejde z něho tenze. Pokud máte možnost a jste třeba někde mimo ten dopravní prostředek, tak můžete dělat tu masáž i obou ruč. Takovýmhle způsobem. Co je důležité, na co nikdy nezapomínejte, vždycky ten pohyb dotahujte až do těch vlasů. A samozřejmě ve chvíli, kdy už na čele nějaké vrásky jsou, tak hodně, hodně pomáhá, když před tou masáží tam máte dostatečné množství hydratace, protože díky tomu, že je tam nějaký ten hydratační produkt a vy používáte tady tuhle tlakovou techniku, tak vy ho tak jako vmáčknete ještě hlouběji. Prostě zvýšíte účinek toho daného produktu. Ať už je to krém, gel, olejček, prostě cokoliv. Ale ta masáž by se opravdu neměla provádět na sucho. Když ji provádíte ráno a ještě byste ji něčím chtěli doplnit, tak potom můžete použít tady ty první klouby prstů, nasadíte je vlastně zase na linku toho obočí a takhle celé to čelo vyfrotírujete a pak už ten efekt je úplně dokonalý. Akorát chviličku počkejte, než vyjdete ven, protože teďka budete červení jako jahodky.